mám cukroví. Pozor, dejte. Ahoj, já se jmenuji Karel Kašák a se zdravým stravováním jsme si pro vás připravili tak trochu zdravější cukroví. Dnes pár těchto balíčků rozdáme, ale i vy se můžete objednat a já budu rozdávat. Vádete jako koledu, nebo něco, vzpomenete si? A to bude všechno, co za to budu chtít. Panáčku, já tě budu kolíbat, půjdem spolu do Paladia. Doufám, že dobře. Ale byl jste výborný a já myslím, že si ho absolutně zasloužíte. Můžu to přispěvit? Nemusíte, je to opravdu zadarmo takhle pro nás. Čepku mi vrátíš? Kterou zvládnete vy? Kterou vy zvládnete, já zvládnu, takže vy musíte pomoct, jo, aha, nejsem hlavně. Jo. Určitě. Tak jo, tak platí. A kterou? Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký nebo Děda Mráz? Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a sní. Hezký. Tak přejeme krásné Vánoce, šťastný nový rok. Chtěl bych právě ověřit tu tvou náladu vánoční. Ano. Co nějakou třeba koledu. Narodil se Kristus Pán, veselme se, zdravé stravování přines k nám, radujme se. A já už jsem to měl loni a bylo to výborný. Těším se, děkuju, ahoj. Počkej. Jo, opravdu je výborný to. Tak já pospíchám, ještě vezeme další. Já zatím půjdu, jo, prosím tě. Je to ten Kašák. Pojď sem! Půjdem spolu do Betléma. Dudlaj, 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 da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolehat ti. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolebat. Dobrý. Tak a máme to za sebou. Celý den utekl, jako voda, už je tma a my jsme rozdali spoustu krabic cukrovým dětem z dětského domova, byli jsme u slavných i méně slavných, u starších mladších. Byla to hlavně zábava, bylo to sladké, bylo to cukrové. A i vy můžete ochutnávat tady ty dobroty, stačí zajít na zdravé stravování. A já vám přeju krásné svátky, hezké Vánoce a zase běžím. Čau. Ahoj.